Pracují na vlakovém nádraží. Dějí se zde divné věci. První část. Je to L? Ano, to říká moje jmenovka. Klidně jsem odpověděla muži v červené buřince na druhé straně mé plexisklové budky. Na zrušení svého vlakového spoje si stěžoval už nejméně 20 minut. No, El, rád bych si promluvil s vaším nadřízeným. Skvělé, moje oblíbená kratochvíle. Připravila jsem si svou standardní odpověď. V tuto chvíli jsem jediný zaměstnanec ve službě. Pokud tedy máte problém, můžete si zavolat na naši zákaznickou linku pomocí telefonního čísla, které je uvedeno zde na tomto plakátu. Poklepala jsem na sklo vedle plakátu s podrobnostmi, jak kontaktovat ústředí spojených železnic. Bylo to něco, co jsem musela požadovat po příliš mnoha incidentech s nespokojenými cestujícími, naštvanými na zpoždění, zrušení spoje a ceny jízdenek. Nezvládala jsem to svinstvo a bylo mi zlé z toho, že mě k tomu zneužívali. Červená buřinka se dlouhou dobu prudce nadechovala. Jeho obličej zrudl tak, že mi to připomnělo, že mám doma v lednici nějaké jahody, které je potřeba spotřebovat, než se skazí. Jak nasával více a více vzduchu, knoflíky na jeho košili se začaly rozepínat a zvonit ve všech různých směrech. Za plexisklem jsem byla najednou vděčnější. Za plexisklo jsem najednou byla vděčnější než obvykle, když se od něj odrážely malé plastové puky. Zhluboka jsem si povzdechla a stiskla červené bezpečnostní tlačítko pod svým stolem. A zároveň jsem se připravila na jakýkoliv další útok, kterým by mohl následovat. Pak vybuchl. Tím nemyslím, že vybouchl tak, že na mě řval a křičel jako nějaký normální kretén zákazník v odvětví založeném na službách. Ne. Muž v červené buřince totiž vdechl tolik vzduchu, že doslova vybuchl do vzduchu a krev se rozstříkla na podlahu vchodu do stanice, mou pokladnu a každého dalšího cestujícího v okruhu 10 stop. Naštěstí tam byl jen jeden, který se spěšně vydal na cestu v směr nástupiště. Zoufale jsem se dívala, jak se jeho klobouk při dopadu na podlahu trochu zakolísal. Vím, že bych měla znít více šokovaně, dokonce možná vyděšeně, když mluvím o muži, který explodoval přímo před mýma očima. To by byla normální reakce, ale takové incidenty byly na stanici častější, než si myslíte, a staly se spíše otravou než zdrojem hrůzy. V mé práci byl totiž explodující muž relativně normální záležitost. Alespoň nebyl nijak zvlášť výjimečný. Nebo alespoň nebyl nijak zvlášť výjimečný. Takový nepořádek. Jsou všichni v pořádku? Atlas dorazil a vypadal trochu zmateně, když se díval na hromadu rozházených orgánů na podlaze. Atlas byl noční hlídač, jeden z pouhých 2 dalších členů personálu na celé stanici a můj zachránce před nudou i neobvyklými cestujícími. Měl dlouhé tmavé vlasy, které si stáhl do rozcuchaného drdolu na temeni hlavy, takže mu klobouk vždy divně seděl. Myslím, že ano, stačí zavolat Nikimu, aby to uklidil. Promiň, že jsem tě zavolala. Myslela jsem, že to bude mnohem horší. Ten chlap Vypadal opravdu naštvaně. Bez problému, El. Nicky bude určitě nadšený. Atlas byl přerušen hlasitým a nechutným syčením, když se orgány a kousky osoby začaly pohybovat po betonové podlaze společně, jako by byly náhle zmagnetizovány. Krev na mém stánku stuhla do kapiček, které tančily po obrazovce a směrem k hromadící se hmotě. Výbuch nebyl úplně neobvyklý, ale tohle, to mě začínalo zajímat. Dobře, že jsi mě zavolala, El, pokračoval Atlas se zvláštním výrazem ve tváři, když se masa stavěla do výšky, která se tyčila nad námi oběma. Křičící, nahý a pokrytý průhlednou žmolkou, pan Červená buřinka byl znovu zrozený a mnohem větší a rozlobenější než předtím. Sklonil se, zvedl zakrvácený klobouk a položil si ho na hlavu, než se přiblížil ke stánku. Nebyla jsem si úplně jistá účelem klobouku, ostatně zbytek jeho oblečení zůstal roztrhaný na podlaze. Bez ohledu na to jsem ho shledala docela zastrašujícím a téměř jsem se zakoktala při své další standardní odpovědi. Pane, budu vás muset požádat, abyste opustil pozemek spojených železnic. Červené buřince se objevila pěna u úst, odhalil sadu zažloutlých zubů a pokračoval v pištění do vzduchu. Trochu jsem se přikrčila a pokusila se odvrátit pohled. Sledovala jsem nic netušící, nevšímavé lidi na ulici za ním a trochu jsem jim záviděla jejich nevědomost. Byli jen pár stop od nás a přesto ten incident vůbec nezaregistroval. Ach, jak sladké to muselo být. Nevidět stánek, krev nebo nahého muže křičícího v noci. To byla opravdová lahůdka. Stanice, na které pracují, je totiž viditelná pouze pro ty, kteří už o její existenci vědí, protože tohle by byla docela scéna. Dokonce i ve 2 hodiny ráno. To je to, co jsem za tu dobu, co jsem tady, už zjistila. Před tímto dnem jsem šla touto ulicí 1000krát a nikdy jsem neviděla vchod na nádraží. Jiné vysvětlení prostě nebylo. Moje zaměstnání jako normálního člověka, který narazil na inzerát čistě hloupým štěstím, bylo neobvyklejší než cokoliv, čeho jsem byla svědkem od muže s červenou buřinkou. Zůstala jsem sedět, udržovala jsem oční kontakt, zatímco jsem sledovala, jak se Atlas plíží zatvorem a drží pistoli. Ochranka se zbraní nebyla v Anglii úplně typickým jevem, dokonce ani ve městě, ale na mém pracovišti nebylo typického vůbec nic. Stiskl spoušť, uvolnil ostrou jehlu a vstříkl muži žlutou tekutinu do krku. Sledovala jsem, jak muž klesl na podlahu a scvrkl se do nespokojeného cestujícího, kterým byl před explozí, i když byl pořád zcela nahý. Kam měl namířeno, El? Zeptal se Atlas. Uchopil nyní tvora v bezvědomí a zápasil s jeho mrtvou vahou. Když si ho hodil přes rameno a dával pozor, aby se vyhnul jistým partím. Rozčiloval se kvůli zrušení vlaku na vesnické lince. Cordilly Hill přes Monsoon Valley. Snažila jsem se vysvětlit, že po 30 minutách jede další vlak, ale nenechal si to vysvětlit. Teď ho vezmu dolů na nástupiště a zavolám chlapům z Monsoon Valley. Village Line přichází ve 2 hodiny 22 minut a dosahuje Monsoon Valley ve 2 hodiny 46 minut. Do té doby by měl takhle zůstat. Pak už to bude jejich problém. Se s ní vypořádat, co? Dodala jsem, když odešel. Povzdechla jsem si. Byla jsem za Atlase vděčná. Ale občas mohl být hluchý a byl slepý k ironii. Opřela jsem se v křesle a jedním okem sledovala velké starožitné hodiny na stěně vlevo a připravila se na to, že zbytek téhle noci proběhne bez příhod. Vím, že to vypadá divně být tak pozitivně apatický. Musíte pochopit, co skutečná desenzibilizace je. Čím více konzumujete, tím je to snazší. A Buřinka nebyl první a rozhodně nebyl ani poslední monstrózní proměna, kterou jsem viděla. Nedokážu úplně vysvětlit věci, které se na téhle stanici dějí. Mám své teorie, ale nemám je jak potvrdit nebo vyvrátit. Jediná tvrdá fakta, která mám, jsou tato. Nikdy jsem neslyšela o jediné stanici, kterou obsluhujeme. A jsem si naprosto jistá, že nejméně 90% našich cestujících není lidského druhu. Bez ohledu na riziko, že mě sežerou, stále dostávám almužnu jako každý pracovník anglických drah. S výjimkou, že kterýkoliv pracovní den možná budu muset jet domů nasáklá krví. Proč tedy zůstávám? Zůstávám kvůli cestujícím, jako je ten, který následoval po červené buřince. Nejsem imunní vůči zvědavosti. Uvědomuji si, že mě spojené železnice pravidelně zásobují pouze plakátem a okouzlujícím, ale nepopíratelně lidským hlídačem na mou ochranu. Ale to nic nemění na tom, že když pracujete s věcmi, které jsou mimo tento svět, tu a tam narazíte na něco, kvůli čemu to stojí za to. Žena v tweedovém kabátě dlouhém až po zem nebyla naštvaná, potenciálně výbušná zákaznice. Byla mnohem víc. Blížila se s malým pejskem v náručí, její kabát se otíral o tvrdou zem, kde byly předtím rozházené kousky orgánů. Kráčela tak elegantními kroky, skoro jako by se vznášela. Měla na sobě šátek, který ladil s kabátem, a obličej posetý vrázkami. Co se týče věku, typovala bych jí tak 90, i když byla dokonale pohyblivá. Jak vám mohu pomoci? Zeptala jsem se a snažila jsem se nasadit svou nejlepší tvář zákaznického servisu. Jednou do Meander Place, prosím, bez návratu. Meander Place nebyla destinací, kam jsem často byla žádána o lístky. Stanice byla na sotva využívané lince Appstar, kterou většinou využívali strach nahánějící cestující. Sama jsem přes svou zvědavost nikdy nejela žádným vlakem, ale snažila jsem si všímat lidí, které jsem viděla, a toho, kam jedou. Nebyl žádný jiný způsob, jak tady trávit čas. To bude 29 liber 50 pencí, prosím. Obávám se, že to nemám, Poslední peníze jsem utratila v té nádherné hospodě naproti. Budeme muset vymyslet nějaký jiný způsob platby. Zadržela jsem povzdech. Nádraží se nacházelo naproti neobvyklé, tradičně vyhlížející staré hospodě jménem Nakládaný skřítek, která se zdála být oblíbenou zastávkou mých cestujících před jejich cestami. Je nám líto, ale zde nenabízíme splátkový kalendář ani jiné alternativní metody. Ty to nechápeš, že? Žena se mnou navázala oční kontakt a já cítila, jak mi moje hlava stuhla na místě. Zírala jsem na ní. Její oči byly neuvěřitelně mramorově žluté, se zelenými skvrnami. Při jejich dalších slovech mi naskočila husí kůže. Toto je transakce mezi tebou a mnou, ne anonymní společností, kterou zastupuješ, Elfido. Stuhla mi krev v žilách. Nikdo, ani můj zaměstnavatel, ani těch pár lidí, které jsem považovala za přátele, neznalo mé celé jméno. Podařilo se mi prolomit svůj trans, ve kterém jsem zírala na ženu, abych zkontrolovala svůj odznak, na kterém přesně dle mého podezření stálo L. Kdo jsi? Zajímavé. Nechceš vědět, jak znám tvé jméno. Chceš vědět, kdo jsem. Máš ve zvyku klást špatné otázky, že? O čem to mluvíš? Ha, další zbytečná otázka. Předpokládám, že když znám tvé jméno, je fér, aby si znala to moje. Agnes Kůprová. Nepřemýšlela si někdy, proč jsi tady? Položila malého zanedbaného psa na podlahu a natáhla křehkou kostnatou ruku směrem k budce. Třesoucí se rukou jsem tvrdě stiskla bezpečnostní tlačítko a Agnes vyloudila ironický úsměv. To nebude fungovat, Elfido, ale jsem ráda, že mi věnuješ takovou pozornost. Kdyby tomu tak nebylo, všimla by sis, že hodiny, na které se posledních pár minut díváš, se zastavily. Měla pravdu, hodiny se zastavily. Vůbec jsem si toho nevšimla. Polkla jsem. Jednala jsem s neuvěřitelně neobvyklými pasažéry, ale žádný z nich nikdy nevyřadil mé bezpečnostní tlačítko, které jsem měla pod pultem. Nebo znal mé celé jméno. Co chceš? Pes zaštěkal, až jsem nadskočila. Agnes ho umlčela, než pokračovala. To je lepší otázka, drahoušku. I když odpověď už znáš. Chci lístek do Meander Place. Otázka zní, co chceš ty? Chvíli jsem se snažila její otázku vůbec pochopit. Mluvila s radostí, která mi byla hluboce nepříjemná. Z krátkodobého hlediska jsem chtěla, aby Agnes Kůprová zmizela a já zapomněla na její žluté oči. Měla jsem však pocit, že to není to, na co odkazovala. No tak, Elfido, něco přece určitě chceš. Prosím, přestaň mi tak říkat. Jmenuji se El. Mluvila jsem s tichým vzdorem. Usmála se a užívala si mé vzrušení. Ach, někam se začínáme dostávat. Proč by tak hezká dívka jako ty tolik nenáviděla takové hezké jméno? Ucítila jsem bolest v břiše. Dlouho jsem o svém životě s tímto jménem nepřemýšlela. O životě předtím, než Irene zmizela. To je osobní. Já vím, drahá. Myslím, že víš, že už znám odpověď. Oči se jí rozzářily a olízla si sfraštělé, vrásčité rty, když jsem se při jejich slovech otřásla. Teď se ptáš, jestli vím, kde je, že ano. Měla pravdu. Kdo by se neptal? Když se moje malá sestra ztratila, nezůstala po ní v domě mých rodičů jediná stopa. Bylo jí pouhých 8 let a jednoho rána prostě byla pryč. Nenašli jsme jediný důkaz. To stačilo, aby to mé rodiče dohnalo k alkoholismu, domácímu násilí a nakonec k rozvodu. Oni přišli o dítě, ale být tou sestrou, která zůstala v pozadí té bouře sraček, které padaly všude kolem, mě zcela určitě poznamenalo. Bylo mi 10 let, když jsem musela mamku převracet na bok, aby se přestala dusit vlastními zvratky. Vydržela jsem to ještě dalších 8 let, než jsem utekla. Začala jsem studovat na univerzitě, zkrátila si jméno a už se domů nevrátila. Samozřejmě, že mě zajímalo, kde je. Víš, kde je? Agnes se zasmála zlým chichotáním, dost zlověstným, že mi rozvibrovalo každou kost v těle. Cítila jsem se slabá. Snažila jsem se to ovládnout, ale proti mé vůli mi tekly slzy. Tak dlouho jsem o Irene nepřemýšlela. Jsi hazardní hráč, Elfido? Zeptala se Agnes a mou otázku úplně ignorovala. Nikdy jsem se nepovažovala za gamblera. Odpověděla jsem a hlas se mi slyšitelně třásl. No, myslím, že je čas začít. Pokud mi teď vytiskneš jednu jízdenku do Meander Place, dám ti vodítko. Jaká úžasná věc. Malý kousek naděje. Stopu, která může vést k té malé dívce, kterou hledáš. Nebo taky nemusí. Po všech těch letech bez odpovědí. Nestojí to za to riziko? Za minimální cenu lístku 29 liber 50 pencí? Pokud to vodítko bude k ničemu, jaké budou důsledky? Dobrá otázka. Konečně se někam dostávám. Jenom je škoda, že nám skoro vypršel čas. Vlak mi jede za pár minut a nechodím moc rychle. Rozhodni se, Elfido. Myslím, že víš, že do toho vlaku nastoupím tak či tak. Nesnášela jsem arogantní zákazníky. Vždycky jsem byla hrdá na to, že svou práci dělám správně, bez ohledu na to, jaké bláznivé věci se ve stanici děly. Ale Agnes představovala hodně zvláštní případ. Možná vypadala staře a křehce, ale zmrazila čas v prostoru kolem sebe. Byla jsem si jistá, že bych určitě nebyla schopna toho, abych zastavila její nástup do toho vlaku. Jak jsem si mohla nechat uniknout příležitost najít Irene? Vytiskla jsem ten lístek? Samozřejmě, že ano. Jedna cesta do Meander Place, linie Appstar. Agnes si dál zběsile olizovala rty, když stroj vydával zvuk tisku. Její ústa se pohybovala jako ústa hada a to mě děsilo. Když jsem jí ho podávala štěrbinou, sáhla do kapsy a vytáhla malinkou červenou krabičku, která byla dost velká jen na malé kousky šperků, a nahradila jí papírek. Děkuji, Elfido. Doufám, že najdeš, co hledáš. Mrkla plazím žlutým okem a odšourala se pryč od budky ke vchodu na nástupiště. Seděla jsem dalších pár minut jako bez života. Zírala jsem na krabici a pak zpátky na hodiny, které už dál tíkaly od chvíle, kdy Agnes zmizela z dohledu. Hledala jsem ji na bezpečnostní kameře na nástupišti. Jejíž monitor se měla u sebe v kabíně. Ale zmizela. Žádná stopa. Stejně jako Irene. Pohladila jsem krabici. Nejistá, zda vůbec chci vědět, co je uvnitř. A zároveň jsem zoufale chtěla vidět obsah. El! Monsoon Valley právě volalo. Ten chlap se s nimi pohádal úplně stejně. Znovu tam vybuchl, tamní stráž je totálně v krizi. Sakra, ještě je štěstí, že jsme se ho zbavili, ne? Přerušil atlas mé hluboké myšlenky. Strčila jsem si krabičku do kapsy, jak nejrychleji jsem mohla. Vzhlédla jsem a mrkáním zahnala všechny zbývající slzy z mého rozhovoru s Agnes. To zní jako pořádně hustá směna. Zavtipkovala jsem a zasmála se. Budeme o tom muset říct Nikimu, až skončí s nástupištěm 9. Jo, stejně se na něj podívám. Právě se tam prohnal vlak z Appstar Line. Byla jsem vděčná, když se atlas vzdálil a dal mi šanci se párkrát pořádně nadechnout. Po chvíli, kdy jsem se sebrala, jsem konečně sebrala sílu sáhnout do kapsy a otevřít tu malou červenou krabičku. Když jsem viděla obsah, málem jsem jej i s obalem hodila na podlahu a utekla. Uvnitř byl prst. Malý useknutý prst. Nehet byl nalakovaný růžově. Na kůži kolem něj byly skvrny, jako by ho namalovalo dítě. Bože, tu noc, kdy zmizela, jsem Irene nalakovala nehty přesně tímto odstínem. Ale to přece nedávalo žádný smysl. Byly to roky a ten prst byl tak čerstvý. I kdyby byla naživu, jak mohla být stále tak malá? Zatímco jsem bojovala se žlučí v krku, všimla jsem si vzoru. Slov složitě vyřezávaných do obalu krabičky a tak nepatrných, že bylo těžké je přečíst. Najdeš mě v Tystlpark. Kluci na kolech. A to je konec první části této creepypasty. Pokud se vám líbila, zanechte like, odběr, případně svůj komentář. Další části vydám, jakmile je autor zpřístupní. Přeji vám krásný, strašidelný večer.